Nechaj mě. Jak to, že tohle jsou hodně gangstři, tohle to nemám dobrý pocit. Pustíš mě? Kejve na mě? Můžu? Wow. Nemá vůbec tušení, co se děje. A to je ono, kámo. Bude extra těžký, koukejte těch mrtvol, jo, si děláte srandu. Za takovou chvilku, já jsem vůbec nic skoro nestih. Tady čem čali, mé jméno Milka, vás vítám pokračování z reálného života a dneska tady máme ten akčnější díl, jak jsem vám sliboval. Hnedka ze začátku tady máme prvního zákazníka, který musíme vyzvednout, jelikož ještě vlastně mám tohle auto chviličku půjčený a můžu ho ještě asi 2 hodiny používat, tak bych dodělal toho Ubera, kterýho jsme dělali v minulém díle. Jestli chcete vidět to, co jsme dělali v minulém díle, dělali jsme vlastně Ubera. Bude to vlastně podobný, co děláme teďka, dělali jsme toho mnohem víc, takže pokud vás to zajímá, určitě koukněte. Mimochodem, všimnul jsem si, že se s těma Bentley mi přijde tady v LA teďka. Úplně roztrhl pytel, protože ty Bentley jsou úplně všude. Nevím, jestli na ně byla nějaká super cena nebo co, ale fakt jsou všude. Teďka zrovna, jak jsme jeli, tak tam před náma bylo Bentley. To nesrazte mi zákazníky. Pojďte. Tak, dobrý, jedem. Já tady budu muset udělat otočku, takže použiju tady tohle tu část. Část vaší zahrady a jo, tudy vyjedu. Uděláme tak 2 lidi, nebo počkejte, jak je to daleko? OK, to je... Vypadá to daleko, ale snad to tak daleko nebude, wow! Tak teď bych chtěl vidět svůj obličej, když jsem se takhle lekl, tyjo. Bezpečně bych měl jezdit, tak jako, nevím, jestli teďka bych dostal nějaký dýško. Už asi moc ne. Jo, ty jsi nezabrzdil, musíš zabrzdit. Zastavit musíš, když zatáčíš doprava. Za to se předávají pokuty úplně nejvíc. Uděláme jenom tohle z toho. Případně pokud by, lidi, pokud by někoho z vás zajímal ten Uber víc, tak určitě čekněte minulý video. Plus já si myslím, že tohle z toho prací bychom si mohli takhle průběžně přivydělávat, jelikož výdělek sice není úplně nejlepší. Ale lepší než nic, si myslím. Vidíte Bentley, zase další Bentley. Já to dám takhle, tohle to je úplně extrémně špatný, co já teďka dělám. Ale jo, děkuju. Zavři dveře, kámo. A já končím. Tak jo, a v tuhle tu chvíli nás čeká cesta zpátky do dealershipu, kde musíme vrátit teďka naše auto a vezmeme si zpátky toho Rollse zatím. Myslím si, že definitivní rozhodnutí uděláme asi až v příštím videu, jestli fakt chceme tohleto Bentley. Já bych to vzal podle toho, co píšete v komentářích pod tím minulým videem, ale to minulý video ještě nevyšlo a ono nevyšlo ještě ani to předminulý v tuhletu chvíli, jo, takže já vlastně vůbec netuším, jaký budou vaše ohlasy na to a vůbec nevím, co se děje, takže já budu muset počkat fakt na vaši skutečnou reakci, na to, co mi na to povíte a až podle toho bych to zařídil nejspíš. Tady sem to dáme teda. Ne. Víte, jak tady byl ten Ross, tak jsem dali takový The Bentley a zmizelo hodně aut teda tady. Tak já to mám takhle vedle. Tady mezi ty stramečky. Myslím, že vypadá docela dobře. Doufám, že mi ho někdo nekoupí, když ho tady takhle nechám stát. OK, tamhle to je nějaký delší, se zdá. Nebo tohle to naše je delší, tam to je nějaký krátký. No nic a v tuhle chvíli nám nezbývá nic jiného. Jo, tady, OK, zdravím. Jako věrný zákazník, že? Jak se máte? A tady stojí naše 2 auta. Bentley, Rolls a Ferrarko. Schválně, pokud jste někdo neviděl minulý díl, tak doporučuji skouknout, jelikož jsme vlastně ještě ne, to byl předminulý, já už nevím, já vám to řeknu, kupovali jsme vlastně tady z toho Rollse a přemýšlím, jestli bych ho nevyměnil za to Bentley, jelikož je praktičtější z důvodu toho, že vlastně má 4 sedačky a tohle to má jen 2 sedačky, sice 4, ale na ty zadní si nejde sednout, takže já s tím nemůžu dělat třeba ani toho Ubera, protože to nejde, protože se tam ty 4 lidi nevejdou a oni vás to nenechají dělat s takhle maličkým autem. Tak jo, a v tuhle chvíli začíná už ta veškerá akce, kterou jsem vám sliboval. Sice ne úplně přímo, ale řekněme, že se na to postupně připravujeme. Jelikož v tuhle chvíli jedem do jednoho z největšího domu, z největších takových jakože, já nevím, jak se tomu říká česky, jako mansion, jako sídel prostě, jo, takových těch, koukejte jo, tady jsou prostě, tohle jsou jakože takový ty vily nebo ty sídla.
Ale to, kam dojedem teďka, je neskutečný sídlo, jo, to je tak strašlivě velký. Vlastně, řekněme, že se připravujeme na haste, celý ho uděláme v tomhle tom videu, nebo chtěl bych ho udělat celý v tomhle videu. Jak přípravu, tak samotný vlastně průběh té mise bych chtěl udělat rovnou v tomhle videu a nenechávat to někdy na příště. Tohle to vozidlo, kterým jedem teďka, samozřejmě používáme pouze na to, abychom se dostavili na místo přípravy a pak už od celou dobu nebudeme používat, protože je blbost dělat haste v Rosu, jo, prostě to byste museli vydělat aspoň těch 200 tisíc, aby se nám to vůbec vrátilo, že jo, což je nepravděpodobný, že nám někdo jenom za to, že jsme pomocník, dá tolikhle penízků, jo. Mám pocit celkově, že to Bentley má větší takovou tu akceleraci do toho kopečka, jo, s tím jsem jezdil fakt mega krásně. Fakt zvažuju ten prodej toho Rose a že bychom si koupili to Bentley. Dejte vědět do komentářů schválně ještě, co si o tom myslíte. To konkrétní Bentley, se kterým jsme dělali toho Ubra a možná bych ho přelakoval, že tak bychom pak vybrali barvu. Schválně napište, jestli byste byli pro a případně jakou barvu, jaká barvička by se vám líbila. Jo, to by mě opravdu zajímalo a fakt ten Rose se naraz jede tak snadno, jo, fakt ta akcelerace je znát asi v tom Bentley, jo, to na tu stovku vyjede podle mě rychlejc. Je, to je těžká zatáčka, tohle je těžká zatáčka. No nic, měli bychom tu bejt, je to tady u hvězdárny, je to nový sídlo, trv nedávno se to dostavilo. Já vám to dneska nebudu ukazovat, ale pokud byste to fakt chtěli vidět, tak bychom mohli udělat speciální video o tom, kde bych vám ukázal, jak to vevnitř vypadá, jelikož já nevím, jak to ukázat, ale ono to je prostě gigantický. Jenom tak pro info, ten barák má asi 6 obrovských ložnic, jo. Což teď si asi řekněme, kolik to má jiných místností, jo. Prostě to je, podívejte, tamhle je normálně helikoptéra. Tady jsou teda dvě takový obyčejný SUVčka. Nebo jako obyčejný, jsou hezký, ale není to nějak úplně extra. Ale já vám ukážu schválně tady začátek, protože já se stejně musím převlíct. OK, tady si někdo asi docela válí v penízcích. Tyjo, tohle je vtipný. No nic, pojďme se převlíct. OK, to by mohlo stačit. Ještě někde bychom... Počkejte, tohle není východ. Tohle není východ, kudy se dostaneme ven? Jsme připraveni. V tuhle chvíli tyhle ty dva borci jdou s náma. Na tenhle ten hejs, takže vlastně nejsme sami. Já nevím, jestli ty můžeš nastoupit, jestli tam máš dost místa na to. Ten strom mi tam malinko jako překáží, to chápu. Ale jo, OK. V tuhle chvíli naším úkolem je... Tohle auto vlastně dostáváme na tuhle misi. Teď si říkáte, to je úplně starý Chevrolet, jo, prostě úplně obyčejný, který tady měníme za Rolls Royce. Ale já vám hnedka povím, to auto není tak špatný, jak vypadá. Já ještě, jo, ty nastoupíš, ale ty nemáš kam, co? Hele, kámo, počkej tam na mě, já to tady jenom zaparkuju, aby to tady nestálo na ulici a hnedka pojedem. Tak, super. A můžeme jít na to. Jinak gangstery, co jsme tady dostali k dispozici, jenom zčeknu. Myslím si, že je schopnej, jo, jakože, podle tohle sice to byste to neměli odhadovat a já si myslím, víte co? Tohle je podle mě nejdůležitější. Myslíte si, že vypadáme nenápadně? No, on se tam zasek, co? Možná, že bych vám ještě měl maličko něco říct, v čem tohle ta mise vlastně, co děláme, spočívá, abyste rozuměli tomu, proč jsme se vlastně převlíkli do tady z těch hadrů, který tady máme na sobě všichni, proč já mám kšiltovku, kterou normálně nikdy nenosím. Je to vlastně takhle. V jednom místě je nějaký podezření na to, že tam se pěstují drogy a v hodně velkým, jo, a prostě, že tam je obrovská nelegální farma, kde všechno se to balí a ještě prodává a vozí někam jinam. A má to vlastně nepřátelský gang, jo. Tím pádem nám se to nelíbí a prostě to trošičku, jakože, podle našeho šéfa bychom měli maličko umírnit. Tím pádem nejspíš chtějí vystřílet, spálit, pokud možno, když tak ještě nějaký zboží, který zůstane odvíst. Tohle to vlastně slouží, tenhle převek nám slouží k tomu, abychom tam vlastně mohli v klidu vejít, pokud možno do toho komplexu a prohlídnout si to tam. Doufám, že prostě naši společníci jsou natolik schopní, že tam, jak tam vejdem, tak nezačnou hnedka střílet. Nepřekvapilo by mě to, protože to je GTAčko, ale
pevně doufám, že tohle vyřešený bude. Mimochodem, tenhle je Chevrolet, já nevím, jestli jsem to ustihl říct, tohle auto je převlečený, vlastně takovýhle starý Chevrolet to vypadá, že to je, ale ve skutečnosti je to prostě nadupaná kára, která má neskutečný výkon. Vzali jsme ho hlavně z důvodu toho, že to vypadá neskutečně nenápadně, řekl bych. Jo, že to vypadá prostě, tam to podle mě strašně zapadne, aspoň doufám v to, jo. Už jsme teda někde na vesnici tady. To, co jsou nějaký prostě takový ty státy, tohle rozhodně Kalifornie už asi není, řekl bych. Jo, a tohle je maximálka, 150. Bikeři. Tam by prý mělo být taky něco s těma bikerama, jo, že členové částečně toho, po kterým jdeme, jsou bikeři, takže to mě vyhovuje, protože bikery tady v téhle hře absolutně nemám rád. Asi je to hlavně kvůli tomu, když dohrajete ten příběh, tak je prostě nemůžete mít potom rádi. Tak jo, ještě jako před každým správným hejstem si musíme koupit nějakou vhodnou zbraň, takže pojďte hoši, nebo na mě počkáte tady. Jak chcete. Zdravím, zdravím. Skoro, v podstatě kdyby mě někdo takový den naběhnu do obchodu, tak bych se skoro mu bál prodat zbraň. Okej, to nám bude stačit. Pro jistotu a pro jistotu asi ještě tohle. Asi nikdy nevíte, a ještě pro jistotu sem dám nějaký náboje. Jo, utratili jsme 3000, ale mělo bys nám to silně vrátit. Pokud tenhle ten hejst proběhne naprosto v pořádku, tak by se nemělo nic stát a mělo by se nám to vrátit ty penízky, které jsme do toho investovali. A to doufám, že se stane. Už se nám stmívá, což je velice dobře, jelikož na takovouhle akci se hodí, když bude noc, jakož tam bude míň lidí a bude prostě to víc v klidu, aspoň doufám. Mělo by to být víc v klidu, protože prostě většina lidí bude spát a měla by to být prostě si taková klidnější akce, řekl bych. Teď najedem na dálnici, tak a jedem. Tady hnedka na první odbočce, jak by se dalo sjet z dálnice, tak bychom měli sjet a tam už by se to mělo všechno dít. A přesně jak jsem říkal, tak tohle je ta odbočka, akorát že tady. Tady přejet bude poměrně těžký. Tak, oh, damn. Jo, to si děláte srandu. Okej, zastavíme jenom tady, nebudem to přehánět. To je ten Vít, kámo. Policajti něco našli, ale oni si bez tak myslí, že tohle je všechno. Podle zadání tohohle z té mise totiž tohle to by nemělo být ani nic oproti tomu, co tam je. A všechno by to mělo být, když se pojede po té úplně bezvýznamné stezce, která, když po ní pojedete. Jo, tady týpek leží na zemi, tamhle puma, ok, to se mi nelíbí. Když pojedete po té bezvýznamné stezce, musíme v klidu, hlavně v klidu všechno, jo, nesmíme nic podělat v tuhle chvíli. Máme dva lidi, kteří by nám měli fakt pomáhat. Tady nevíte, komu věřit, jo. Mělo by to být obklíčený už v tuhle chvíli, když my přijíždíme. My bychom měli být jenom prostě takový ten, co to odstartuje, jo. Jak to ve hrách většinou bývá, tak prostě my jsme ta hlavní postava, která musí odezřít všechnu tu práci. OK. Nechaj mě. Jakože tohle jsou hodně gangstři. Tohle to nemám dobrý pocit. Pustíš mě? Kejve na mě. Můžu? Tak tohle jste, hej, to si děláte srandu. Tohle jste tak gangsta, že to snad není ani možné. To je úplně obrněná pevnost. Tohle to dobít bude masakr. Tady je lidí, vidíte to? Tady není žádná zbraň dostatečná, podle mě. OK, Bentley, to říkám, tady taky Bentley, se to úplně rozmohlo strašně. OK, je to maskovaný pod tím, že to je farma, ne? Tady normálně si to štráduje kráva. Si děláte srandu, ne? Oh wow. Hele, tak lidi, nechci nic říkat, ale tohle to jako tady ne. Tady se to přímo kouří hnedka ještě. Jako tohle tady není asi koho usvědčovat z něčeho, protože tady se to prostě pěstuje. Kámo, oni rozšířili záhonek, ale už nerozšířili ten kryt na to, jo, prostě. To je logika tohleto. Tamhle, počkejte, tamhle jste všechno vít taky, jo. Teď jste všechno taky vít. Wow. A toho není teda jakože, jako je toho hodně, neříkám, ale není třeba něco ještě tady. Aha. Tak toho je mnoho.
Pojďme ještě schválně, mě by zajímalo, jestli tady ještě bude něco, co bychom objevili. Jakože pobít tyhle ty lidi, tady, jo, tohle je nějaký mafiánský šéf, tady prostě do... OK, tohle bych neměl tak moc chodit, ale tady si prostě jako nějaký deal, tady dohoda, dohodnuli. Hej, a to je nějaký ten Martenzo, nebo jak se jmenuje, nějaký ten obchodník, pochybný, jo, a tam je to prostě šéf nějaký mafie. Brutus, kráva tady bučí. Pojďme si to prohlídnout ještě dál, ať aspoň vidíme, jak to tady fakt je a jsme připravený na tu akci. Mimochodem, potom co jsem si koupil ten assault rifle, to AKčko, tak vůbec nemám pocit, že jsem připraven, protože tady je to, tohleto je prostě Brutus. Tohle jako... Jo, vrťte se zpátky, hoši, nikam nejdem. Já nevím ani odkud začít to přepadení. Víte co lidi, pojďme, vezmem auto. Vezmem auto a jo, vidíte to, tohle je to obklíčení. Ta kráva, ty je to jedno, asi to tady štráduje. My to máme obklíčený, jo, vidíte to. Toto jsou prostě všechno naši lidi. Který by měli, se kterýma bychom, o, tady holčina, dobře. Pokračujeme dál, se kterýma bychom měli počítat, že nám pomůžou, ale u takovýhle akce, kde prostě všichni jsou fakt takový zabijáci, co jim, jako jim nevadí prostě někoho zastřelit, nikdy nevíte, kdy nezastřelí vás, jo, tady jsou další schovaný, prostě po těch kopcích by, jo, tady další, tamhle po těch kopcích by všude prostě měli být ty lidi, takže já si chci sám pro sebe najít taky vhodný spot, když to budeme začínat, protože nechci, jakože tady to začít, tak jsme mrtví do vteřiny, jo, takže ne, na to fakt nemám, pojďme dovnitř, pojďme do auta, myslím, že jsme viděli dost. A jedem. Doufám, že teďka nebude třeba jiná stráž nebo někdo, kdo nás nepustí, ale vypadá to, že asi chill. Jo, a tady tohle to je naše první zastávka, kde vlastně... OK, tady asi necháme auto, nebo... Já pojedu ještě dál, protože si nejsem jistý, jestli by se tak... Pak tam borci dostali z... O, tak tudy se už dál nejde dostat. Tak auto necháme tady za křovím teda. A akci teda započneme, vidíte, tady prostě další lidi ležej a sledujou to. Takže je to víceméně už mrtvý teďka, jo, v tuhle tu chvíli už je prostě to nemožný. A my bychom si měli najít nějaký spot, odkud bychom to mohli nějakým způsobem začnout. A i to, co se mně celkem líbí, zničit prostě nejdřív tenhle ten východ. Asi zastřelíme tady z toho. A potom začneme tamhle to čistit, jo, takže tebe boom. A tady po těch prostě půjdem. A ona by ta akce měla rovnou... OK, slyšíte to? Jo, tak to je nějaká babča, která nemá vůbec tušení, co se děje. A to je ono, kámo. OK, myslím, že tohle byl poměrně dobrý nápad začít odsud. Jsme mimo absolutně jakoukoliv akci, ale to mě vzhledem k tomu, co se tu děje, za stolik nevadí. Střelil po mně někdo. Je tady někdo ještě? OK. Tohle to jsou naši všechno. Jo, my bychom... Tahle ta mise je vlastně udělaná tak, že my máme absolutní převahu a měli bychom to vyhrát, jako nemělo by to být extra těžký, koukejte těch mrtvol, jo, si děláte srandu. Za takovou chvilku, já jsem vůbec nic skoro nestih. Wow, si děláte srandu, takže je to zajištěný. To je ono! O, čau kotě. Myslím si, že asi vím, co budeme dělat potom. O, počkat, sakra. No nic. Já jsem asi spokojený. Toto bylo nějaký easy, ne? Co si děláte srandu? Ne, že bych si stěžoval, ale my jsme... Jakože my jsme se strašně vyhli tomu, jo. Wow, tady prostě... Udělali všechno za nás. Ale jako strašný, tam ty výbuchy a všechno, jo. Je to tady teďka víceméně teda pustý a... A vyčištěný. Jo, celá prostě nejlepší tady ten vchod, jo, prostě kde to tady je, jako, OK.
OK, tady týpek jeden teda to tady hlídá asi, aby se tady nedělo nic podivného. Já si tu teda pro auto a máme hotovo. A můžeme si teda nejspíš dojet pro odměnu, protože jsme splnili přesně misi podle plánu. Teďka jsem ještě zvědavej, schválně, když to je už vyřízený všechno. Dělej, kámo, nastup. Tak, skvěle. Když je to všechno už vyřízený, tohle teď jsem myslel, že to odřu. Když je to všechno už v tuhle chvíli vyřízený, zajímalo by mě, jestli tam ještě ty policajti budou u toho východu. Popravdě trošku, ojoj. A, asi dobrý. Jo, slyším policajty, už jak houkaj, no. A už jak jedou, ale to nejspíš pro nás sledujou někoho jinýho, to nejspíš nebude asi problém tady, já nevím, jestli to bylo vůbec slyšet na tu dálku, ono to jako je daleko. Ty rány byly sice, jo, tady jeden z chemiků, prostě utíkaj, tamhle gangster běží. Tamhle další, vidíte, jak prchaj prostě, jo. Nejlepší tenhle ten prostě pěstitel trávy, celý život tomu zasvětil a teďka byl vyhnán ze svého jobu. To je poměrně nepříjemné, tady další prostě gangster běží, jo, a asi to nejsou takový gangstři, když se na to teďka podíváte, jo, a ty policajti, to by mě fakt zajímalo, skoro je mě blbý odsud vyjíždět, ale to je ten hluk, jo, oni tady prostě houkají sirénama a prostě tady se hlasitě baví, tady gangstři sledujou, co se děje a vůbec nevědí, že šéfoji se nemají už kam vrátit. No jo, asi máme hotovo, to je nejlepší, že prostě tady je všechno, se vyšetřuje ještě. A ve skutečnosti je vlastně to už dávno vyřešený. No nic, já si myslím, že máme pro dnešek hotovo, já tady zastavím u krajnice a vyzvedneme si peníze, když tak v příštím díle. Případně dejte vidět do komentáře, jestli by vás zajímala nějaká house tour toho obrovského sídla. Já jsem vám vlastně neukázal ani zvenku, jak to vypadá, je to obrovský, jo. Je to fakt největší barák, co jsem v GTAčku kdy viděl, když jsme počítali panelák, jo. Fakt jednoduchý barák. Se zahradou pro jednoho člověka, jo, s garáží a se vším, to má 5 ložnic někde, jo, je to nářez. Pokud by vás zajímal víc takových misí, pokud se vám tohleto líbilo, i když my jsme na tom toho mnoho neudělali, no příště bych se mohl víc zapojit, musím uznat, že jsem jako největší srabák, prostě byl na kraji a nic moc nedělal, jo, takže příště to zlepšíme. Příště půjdeme víc do akce, tady doufám, borci nás neprásknou. Doufám, že v pohodě, myslím si, že oni budou taky šťastný, že přežili a že tam neválej si někde v prachu a tak. Já vám ještě jednou děkuji, že jste se koukali, určitě dejte vidět do komentáře, pokud byste chtěli víc takových misí. A já se s vámi učím, uvidíme se ještě vidět, zatím, čau čau!